tak ještě mal nízký, tak on lítal, to byly všude pilny, protože on jak lítal, to lítalo. Jsou nějaký vaničky, ale jde nahoru, jde. Bych chtěl skočit, ale nemám kam, ne? No, skočí. Skočil i tak, šipku. Ten dobré. Ten lítá. A taky si zvedne i tu podlahu. Robine. Takovou dobrou náladu. Prospal, najet se. To asi nejvíc baví ta roura.